Ale já nevím, jo, ale jako je post... To je ono! Co to je, kámo? Ne, samozřejmě trolit nebudeme. Kámo, co to je, jako? Co jsem to vytvořil? Já bych řekl, že to je takový mix, to je takový termix. Ale já nevím, jo, ale to je... To je hodně velký termix, jakoby, no. To je takový termix, no. Kde jsi? A proč mám na sebe EMS vestu? Já nevím, já se pojím furt, jakože prej. Hezký chár, děkuju. Taky jsem... Kámo... GG, já jsem se propadl pod zem. No, tak vytvářej postavu. Jak se budu jmenovat? Ty se jmenuješ, jak si říkám? Markus Šalba. Přezdívku mám Rakušan. Proč Rakušan? Bo? Rakušane, kupím ty nový kaloty. Rakušane. Dobrý, tak znáš já to? Budu... Ne, neznám. Neznáš to? Jak ta ženská řve na to... Jak na ty policajty. Víš, kde je Rakušane? Jo, znám Rakušane. No, a to nějaký politik. No a to ministra obrany, myslím. Nebo něco takovýho. Prostě nad policajtama a onže a nějaká ženská na protestu, že Rakušane, kupím ty nový kaloty. Jo, to jsem viděl vlastně. No kámo, to je geniální úplně. No nic, já bych potřeboval jakoby minimálně se přeblíkneme tady. Teď čapneme auto. Dobrý den. Já jsem změnil barvu auta, kámo. No, já už mám asi taky fán úplně. Já jsem reálně změnil barvu auta. Na základě toho, že jsem do něho nastoupil. Ty jsi změnil i barvu pleti, ty vole. Kamu, jak je to možný? Ne, tak to, že jsem Termix, tak jakoby... Dobrý, přijď pro mě, prosím tě, jo. Počkej, jdu se převlíkat. První si vezmu alespoň nějaký hrozný outfit, vole, ať nedostanu rovnou permu. Jmenuju se Jaromír Jágra, no. Já bych potřeboval jakoby... Co to je? To chci, já nechci tady to. Podím. Proč máš tu EMS vestu? No, to já chci sundat, že jo, ale jako musím postupně. Tak ji sundej, ne? Hotovo. Zdravíčko. Kamu, co to je za kárbu, můžeš mi to vysvětlit? Zdravím. Jak tenhle server může mít 170 lidí? Proč? Nemáte... Prosím vás, chlape. No, počuvám. Nemáte prosím vás 1500 u sebe, abych si koupil oblečení. Já se pozrite, nemám. Já jsem teraz doletěl. No. Však se pozrite, jak vyzerám. No a podívejte se, jak ako já vyzerám. Však vy jděte z výtvarnej, ne? Kosocka. Prosím. Jděte z výtvarnej, náhodou. No, já se připadám jak trošičku nějaký Termix, no. Uha. Prosím vás, tak skočte do bankomatu a přineste 15, yes, ať yes, to nemusím yes. Hledat znovu. Děkuju yes. Moc. Jo, hej, ale to je skvělej outfit, kámo. Jako jo, ty vlasy jsou docela na... A počkej, a ještě tu... Cápeček jsem byl s autem. Budu dělat... Jo, aha. To je parkour, to nemůžu. Budu že je to normální. Hej, jako ten můj outfit, že je skvělej. Co říkáš na to můj? No, takový vojáček, no. No, trošku. Jako já mám trošičku víc cool outfit jak ty. No, tak samozřejmě, ty jsi prostě štrofa, že tak to je jasný. Právě. No, jak potřeboval těch 1500, tak kde je ten zápeč? Ty jsi mu nepůjčil to auto, děláš si... No, nepůjčil jsem mu to. Takže já tady teď budu hodinu čekat, protože ty jsi mu nepůjčil auto. No, aha. To je problém. Už je tak. Okay. Nejde no. Se okay. Mi přihlásit na banku do účtu. Prosím vás, tak vy dva, oba dva, vemte to auto. Jeďte do banky a přivezte mi 1500. Nemám auto, šefe. Však si ho teď měl? Ani telefon. Dělej, běž pro to auto a jeďte. Já taky. Já nepotřebuji IDčko, já potřebuji 1500. Mám dám IDčko, šefe. Já je těž, nech se páči, to nech se pozrite. Já potřebuji 1500, chlape. Nemáme. Na co potřebujete 1500, šefe? Abych si koupil to oblečení, já nevím, šefe. Já nechci, jo, či to IDčko, já nebudu za chvíli do dělej, běž. To by se mi líbilo, šefe. Běž do té banky, vyzvedni mě 15 a přines mi, dělej. Musím to zase prodělat. Můžeme něco dělat. Já tam nepůjdu sám. Nechoďte, šefe. Dělej. Já nemám auto. Já už jsem zavolal PDčka, nech prýdu a dal vám peněze. Ty, tak já tam jdu sám, páč, vy jste oba dva úplně rt. My? Hej, tak tady je aut na auto, šefe. Hej, ale vy jste zloděj. Ne, počkat, tady to ne. Tady to je moje auto. To je moje. Oba dva úplně rt. A všechno si tady musím dělat sám. Volám PDčka, že jste ukradl auto. Ale já jsem ho neukradl, však jsem si ho koupil. A jo, vlastně. To mám i svoji SPZ-ku. Pohodě, tak. Pohodě. Tady nefunguje banka, no. GG, tak to je fajn, že tady banka se dá vykrádat, ale... Jo, mě je zle, mě je tak zle, jako bez toho. Jinak nepojde vám to, ani mě to nějak nešlo. A proč nejde do banky? Nevím, nevím, ale našel jsem aspoň auto, můžeme ho predať a za to si koupíte oblečení. Já počkuju, ale 15 dolarů. Pojďme to zkusit predať. A dajú nám za to peniaze. No, tak poďte. Ale v hotovosti. No jasné. Nefunguje to. Poďte, ideme predať auto. Jaj. Nefunguje ani banka, to je dobrý. Ale ideme predať akože.
Oni máme nový auto, když tě. Ale já mám pocit, že oni vykradali výčep a já jsem jim to zabral, takže je možné, že oni byli vzadu. To bylo první v čope. No tak pojďme jim ho prodat. Aha, počkajte, tunak je druhý kamoš v takovém istom autě. Ale my ho nepřepadneme. Já ho nechcem prepadnout, já iba se vás pýtám, no, či nechcete koupit auto. Šefe, nechcete koupit auto? Ej, chlapé. Jo, za kolik? Za 4500 dolarů hotovosti vám ho dám. Potřebujeme se prezlit. Pojďme udělat deal, chlapé. A jaký auto? To moje, nové. Ne, máme jako úplně stejný, ale to nevadí. Nie, šefe, toto je vytuněné. Můžete si vystoupit, když s váma mluvím, prosím vás. Hej, vystup si. Chlape. No veď halo. Já nechci. Bež, rovno bež. Můžete si vystoupit aspoň. Hej, ideme jich naháňat. Já je zastřelím. Normálně jdeme. No ale nemáme zbraně, takže nemusíme je naháňat. Musíme, oni jsou nezlatnou. Ne, nemusíme. Je to zbytečné. Oni se rozstřílí potom. Ale prosím vás. Já bych chtěl něco dělat. No a já, ale čo? Ty kokos, to je celkom driving skills. No počkat, takže my nemáme prostě peníze, nemáme nic. Pač nefungují banky ani banky. Tady nefunguje nic, jak vidím. Počkat, zkusíme zastavit a já se ho zeptám. Dobrý den. Hej chlape. Dobrý den. Otázku. No. Tak jedna kámo. Jeď za ním. Ani mám jíst? A čo mám naramovat? Jo. Aby jsme se... Jau! Ne, jau! Já potřebuji se ho zeptat, jak si mám vzít ty peníze. A to tak máme nového. Šefe! Hej, vy jste úplně... Hej. Prosím vás, chlape. No. Prosím vás, jak tady získám peníze, jako abych je měl u sebe? Normálně si zajdete do bankra. No ta nejde. No tam nejde vložit karta. Ale dám vám za to auto 100 000. To beru. Neptal, já berem moje auto. Hotovosti, ale. Berme hotovosti, ano, ale máme také podmínky. No, povídej. Sadneme do auta, vy mi dáte polku peniazy, já vám to hodím a vy mi dáte další polku. Může být? To je fairové podle mě. Je to nějaké, no. Tak pojďte, tak si vyberte. Ale pojďte sám, šo. Jo. Hej, pojďme na 3 časy. Tak jste tady nový, že jo? Ne, my jsme starí chlapi. Ne, a oni dvaja se teraz přistěhovali, já tu jsem businessman, vlastním podnik. Já nevím, jakoby jo. Já nevím, jak to tady funguje. Hej, proč to nefunguje, chat, halo? Mám zarobené, chceš peniaze? Mám vela. Jo. Já chci taky. Počkejte, já to rozdělím na 3 části. Já mám ještě 18 mega, šefe, takže to je pohoda. Jde mi taky něco, šefe. Tak nechceš mi dát mega? Já, tak každý mu dám 100 litrů. Každý mu dám 100 litrů. Jo, a ještě i mě byste mohli dát 100 litrů. Jsem dostal iba 20. Však to říkal. No jo, ale já jsem dostal něco ještě. Hej, chlape, s tebou a tady hodně, máte zbraně. Co já ne, šefe, já mám spíš milion aut. Mix si nemluv. A nechcete jít něco si přivydělat, jakoby takzvaně? Šefe, vy byste si nechtěl přivydělat, protože já mám obchod, jakoby svůj. Ty kokos, no, a můžeme vám ho vykrást, udělat. No. Ale takže jeden po pořadě, teďka zelená hlava, pojď sem. To jsem já. Já bych potřeboval jakoby něco vykrást. Jaký máte šťastný číslo? 170. Ano, tady je 557, tak pojďte sem dál. Jste mi něco dal? Nedal, musíš jít s ním, lebo on má jiné číslo. Dík brácho, jsem měj. Teďka ty bráško. Tak šup, sejdeme se v Ammunitionu. Hej, tady nic nefunguje. Reálně na tom serveru je úplně všechno nefunkční. Dobrý večer. Hej, tady je úplně všechno nefunkční, nic tady nefunguje. Co to je za... Tak asi to fakt nefunguje. Pojďme hledat Black Market. Co to je za... tady to. Šefe, tady se asi úplně gany nekoupíte, víte kde si koupíte gany? A kde gany? Si je koupím? Kde? Počkejte. Je tu Black Market nějaký? Počka, nebo potřebujete, ale pojďte za mnou. Dobrý, řídím, vystupuj. To tak, ale víš to doufám. Vodičák máš? Dvakrát. Dobré, pěkně, lebo já jsem ho nemal, ani nemám. Jo. Tak to je super. Ty kokos, tak to lamba je moje. Tady. Šefe, jo, tady v tom obchodě, tam musíte najít ammunition. Jaj. Ty kokos, za to také to, jaj bacha! Kde tady mají ammunition, to mě zajímalo. Slyš, je hore. Tady je fleka, tak tady se budou dávat ty peníze. Tady je flexa. Tady je stage, what? Na stage, wow. Ranec. Co to je za centrál, kámo, tady to? Ty kokos, to je jiná bůchačka. Mám všetko, co potřebujem. 150 nabojů. No dobrý, já si jdu ten zbytek peněz vložit do banky. No, taky, no. Ale tady ta bude fungovat. To je všechno přes centrálu. Tak to tu úplně nefunguje. Blučení to se No, nefunguje to, no. Nevím, asi... Reálně absolutně nic nefunguje. To si obeduje. Jdeme vykrádat. Potřebujeme rukemníka, aby jsem povedal. Či jdeme bez? Tak jdeme bez, tak no tak počkej, hej, brácho. Brácho, normálně ho vezmeme. Počkáme k nám zase. Hej. Ne, neboj. Hej, brácho, sorry. Co, bráško? Hej, nechceš jít jako rukojmí? Prosím, nechce být zrovna rukojmí. Ale veď mi činíš, že ale spravíme. To nebude,
Hej, my ti nic neuděláme, pojď nastup k nám. Tak mi řekni postel a jedu za váma. Kleno. Klenotnictví. Ok, jedu tam. Tak pojď. Jej. To je dobrý rukojmí, ty vole, sám tam já to beru jako pozitivum. Ou. Nemáš už s nic nelegálního, ale chci mít z toho nějaký love, jo? No, nebo jo? Jo, budeš s toho mít 15. A teraz jak? A jak to tady vykrát? Jo, ta aplikace. Nemám aplikace. Aplikace. Musím si stáhnout apku na to, abych mohl vykrádat, jo? Jaj! Ne, to ne, ale já aplikace, jak se můžu mě nějak spojit. Tohle, je takhle, kurva, to no to nemám žádné. No mám vlastně. Jaj plyn, ne? To já vím jak to funguje, já nevím, jak bych to, já bych ti to, nebo smoke, ten jde nahoru. Počkej, neudusí mě to. Já to nevykradám. Ne, tebe to jinak nepustí. Ale však už, tady je plyn. Musíš odbombit, dívej, pojď. Musíš C4 tyhle dveře, potom to hacknout, tam je místní, ty ho musíš, potom tam získáš kód, potom to zapíšeš do počítače. A potom ti to pustí vykrásat i tohle. A nejdeme zkusit aspoň tak, tak jdeme něco jiného. No, možná nějaký. Tak jdeme do obchodu. A jaký dáme? Nějaký... V downtowně bychom mohli jen ten. Jo, tak uvanili, uvanili. Downtownu, jo, obchod. No. 1, 2, 5 je to, našel GPS. Jo, tak jdeme za ním. Jdeme obchod s oblečením, či jako? Já nevím, no, asi jo. Tak. Yes, sorry. Jde to vykrát ten obchod s oblečením. A je to by mělo jít. Nazdar, kvíru, cenu. Jež. Nevím jak. Nejde, no. No nic, nejde to, no. Nejde to, kamaráde. Mám pocit, že počujem troška pedečka, ale to je asi iba pocit. Jedem do downtownu, do obchodu Vanilla. Jo, tak pojď za mnou. Hej, no. Prý potřebujeme šperhák na toto vykrát. A co? No na ten obchod. Chceš nám kde? Já jich to viděl, že přepadneme PD stanice. Jo. Tak jo. Je zle. Jaj, no pekne. Chceš... Aha, tunak máme normální starter pack, můžeme preskočit na pozemok. Ideme. Tak. Ruce, všichni ruce. Správně to tady přepadává, všichni ruce, jo? Všichni ruce nahoře. Všichni ruce. Jo, ani hnout, napíše to někdo na Twitter, ale jasné. Ale tamhle je šerif nějak. Moment, děje. Ježiš, zamčený. Až na toto. Ale mohli bychom se dostat, takže vykopneme dveře. Počkej, 911. No. Už jsem zavolal. A já taky, no. Kde je ten třetí? Tu jsem. Jo, dobrý. Dobrý. Tak chlapci, musíme si udělat plán, jo? No. Jak uděláme to, aby nás nezastřelili všechny. Musíme si pokryt vchody všetky. To je asi dost logické. No, to je pravda. Tak jdeme nahoru. Jdeme jo, nahoru. Možná, no. Tak, nahoru vede jenom no, jedna to je cesta. Tato. To je tady ta. Yes. Tak jeden by mohl zůstat. No a jak se s... Proč je to vůbec robíme toto? To je... Ten, já vím, kde jdeme. Tady je takhle, to je skvělý. A jedu už? A jo, hej, to je skvělý nápad. Vole, ty... Ale on je chytrej. A tyž... Je mega chytrej. Hele jo. A jako budeme na ní mířit, nebo co chceme dělat? Už jsou tady. Hej, chceme na ně jenom mířit a jakoby ať se vzdají, nebo co uděláme? Co uděláme? Hej, oni nás viděli, brácho. To je blbej nápad. Nic, jdeme do p***. Oni jdou benga, zezadu. Benga, jdeme benga, do p***, brácho. No, teď jo, jdeme do p***. My jsme největší opice. Proč? Mám udat hlavu v té helině? Mám udat hlavu? Dáš? Zkusím. Aha. Čekaj. Aha, pojď. Jo. Dostal pár. Dobrý, brácho. A teď jim frkneme úplně do p***. Jedou za náma, jedou. Jde helina. No tak se schováme v nějakém podzemním tunelu nebo něco. No. Ježiš. Dobrý. A já vím v jakém. Tady se jim ztratíme, brášku. Fúha, tak toto je jiný ony, trik. Au. Ježiš, dobrý. Prohrubeme se tady někde. Jo. Pro nás sleduje. Nevidím, jo. No dobrý. Nemají šanci nás najít. 100%. Ale aspoň jsem jim rozdil monitor na té onej. Hej, vidíš to, my prostě jakoby přepadneme Davy Station a stejně nás nechytnou, my jsme fakt jako brutální. Jsme nejlepší. Jasně. A ještě jsme vykropili těch městných všetkých, úplně jsme na tope. No právě, jakože... A znát to jako strach, ale připadám si fakt jako dobře. Ježiš. Abych se nás bál, jako upřímně. No já tak. No. Já bych pédečkama, tak... Se bojím. Tak odletím z města kvůli tomu. No nic nás ztratili, no. Ale to je jedno, tak jdeme přepadnout znovu. Já jsem napísal, že LSP Dionec, pedečkám na dispečka, tak.
Kdyby mi přepadnul znovu, no. Já bych šel ve spuči, alebo Mission Row, nějakou jdu stanicu. No, tak jdeme Mission Row. Já... To bylo čo? Už jsem se... Tak to jsou oni, že jo? On má APčko, to PDčko. To prečo má PDčko, APčko? To nejde. Já na něho vystupím a pokropím ho. Já strelám jak ožratý, keby som more. Zabehneme do vanily. Počkej, to je nějaký... Kam zabehneme? Proč jsem jak ožralý? Já ti ještě strelám jak ožratý. Daj mu ram. Čau. Daj mu. Ale prečo majú APčka? Jo, to odpálili to auto, brácho. No nic, to bylo dobrý. Hoří guma, to bouchne, čum. A jo, kámo. Hala. Ten s tím zacouvá sem, ale a čum bouchnou oba dva, prosím. Prosím, ať bouchnou oba. Ať to vybouchne. Ne, oni to přestalo hořet. Dobré, víš co zač? To je můj bratr. Odsaď pryč teďka, jo? Ale to je můj brácha. To je jedno. Tak váš brácha si už dobráchoval, no. Pryč. Dneska. Je čepl nás, náš prostě. Aha. Až vezme pedel toho, jde do... On za mnou někdo najde. Takhle se mnou. Já už si dávám respawn, jakože, proto... Je tam co ještě druhý, máš paňho. Jo, aha. Hej, dobrý brácho. Jo, tak nic. Já se nemůžu hejbat s poutama. Hej, brácho. Hej, já se nemůžu hejbat, přijď pro mě, dělej. Já nevím, kde seš, vole. V té nemocnici, odkud jsi tady odběhlo. Brácho, pro mě tady jde šerif, dělej. No jdu, ale vole, já nevím, kde jsou tady pokoje. Dělej, no tady. To je zelená hlava. A dělej, že nic prostě. Dělej. Počkej, jak tě můžu vzít? Dcery. To nejde, vole, o menu Kerry. A přes target to taky nejde. Jak nejde, přes... No prej už prostě tě někdo drží, že už prostě tě nemůžu vzít. Tak já jdu relok. Ty vole, ty erory, co jim to tady dává. Ježišmarja. A few moments later. Tak běžíme. Zdar! Nazdar. Dobrý. Dobrý. Hej, bracho, ty žiješ? No žiju, přežívám, no nějak. Ty kokos, tak najlepšie. Hej, tady tu nemocnici znám, bracho. Co jsi tu robil? To je mangaus. Pozor. Přestřelka. Víš, uďo, poriadně mi daj. Hej, tak kdybych nebyl ožralý, tak bych ho i zastřelil. To zabiješ. Že to lítá úplně vedle, brácho. Už se to asi nehrá na prestřelky, ču? Tady se nedá střílet. Tu už se ho nedá ani zabít. Mám pocit, že on je v safe zóně jinak. Aha, tak to nic. Pozor! To věděl, že tady bude nějaký. No nic, jdeme. No tak to ne, ne. Tak to nebude z toho zneužívat, ne? Potřebujeme rychle doufat. Hezky, tam se jim. Brácho, no nic, já jdu tady opatroní, že? Perečko. Proč mě? Halo? Ale Tomasi, já jsem zase mrtvý, Jakoba. Já jsem taky mrtvý. Ale tebe přijel cápeček, že? Ne, mě vykropil po PDčku. Taky, ale kámo, já jsem neměl ani zbraň v ruce. To já už jsem psal, Kámo, to PDčko random přijelo a to random, úplně random mě vykropilo, kámo. Bez zajímavé. Já nevím, to PDčko je prostě úlet. On teď jede a řekne, všichni suspekti jde on. Což asi suspekt. Jsem suspekt, halo. Tady vole, mě sebral nějaký ufont, tady vedle mě leží, kámo. Prostě já nevím.